Tak, zdravím vás. Máme tady zase nějaký požadavek na servis kavovaru. Co budeme potřebovat? Tak máme tady kavovar a mám tady plochy šroubovák, mám tady Torx 20, mám tady PH 2. Co budeme potřebovat? Poděláme si rošt, poděláme si zásobník vody, poděláme si trysku a poděláme si záda. Záda je to teda tím Torxem. Tak, šroubečky dáme kam. Budeme potřebovat. Tak, sejmutí zadních krytů je to šoupnutí, vytáhnutí ven, druhý je vyšoupnutí a vycvaknutí, takhle. Pak tady máme jeden, druhý šroubek. Samozřejmě nesmí tam být káva, ideálně tu kávu vysypat. Tady už máme 4 ran. Tady už půjdeme normálně. Zatlačím. Tamhle. Zapomněl jsem šroubky na jedné straně, tady na té druhé straně je to ulomené, takže pokud to vezmeme, tak vytáhneme. Dostaneme se k tomu čelu. Odpojíme displej. Tak, ten je vyklník a nahoru. Ten tam má takové packy na zavěšení. A máme tady ten výpust kávy. Tak, drží to zase 2 horní šroubky, 2 spodní šroubky. Ty 2 horní drží i ten displej. Takhle se to odebere. A vy tím plochým šroubovákem odpojíte tu hadičku. Tu hadičku si překontrolujete, aby byla připojená vlastně k tomu ventilu a k té výpusti kávy. Výpust kávy má tady 4 ran zase. Odpojíme a můžeme vytáhnout. Protáhneme si hadičku. A tímto způsobem vytáhneme celou tu výpust. Tak. Dostaneme tu výpust ven, to je to, co potřebujeme vyčistit. Tady to ještě odjistíme tu zátku vrchní, kde je připojena hadička, vypustí kávy. A toto všechno se musí vyčistit, případně to máme jako nové a tady bude asi zdroj toho problému. A zase zpátky postupovat opačným způsobem.